Takže to jsme to našli, Bobe. To je penízovka sametonoha, to je v Lužních lesích u Budyně nad Ohří. Konečně zářez na Valašce, pořádnej trsich máme. Tak my si je pozbíráme. Tak kterou začneme? Tohle tou třeba. Tady tu vem, tady tu seber. A dáme si ji do košíčku, jo? Tady máme košíček, tam... No to je, hele, to je, to si našel další houbu. To je to, Jidášovo ucho. Tak to můžeme mít dvojsběr. Polcovitka, Jidášovo ucho, ty jsi borec, ty jo, těžký borec, hele, dvě houby na jednom místě. Tak dloubeme. Tady tu vem. Tady ji vem, tuhle tu houbu. No, seber ji. Za nohu pěkně, za nohu. Kolikátýho máme? Dneska máme 27. prosinec 2019. Takže tady tohle penízovka sametonoha rostla kolem tady toho klacku takovýhle, takže jsme to vzali s tím klackem. No to je neuvěřitelný. Ještě si uděláme foto nějaký. Jak se ti to líbí, ty houby? Jo, ty už si utrh mezi tím. To je houba, tak jí dej do košíčku, jo. No pak, že nerostou, rostou furt.